Tohle to dělali na Šíru na Gánu, ale to byly hokejisty. Se nebe chytit. To chytání, no. Thank you.
rychle. To nemůže! Dej balón. Pojďme! Teče krev z kolena, ne? Má to hodně, jo? Je smůla, no. To je to, já ti zavolám, když tak. No, ale... Dada, dada! No ne! Tak by pro mě nebylo okamžitě, mám to si kamarády, který trénuje lokomotiv. To nevadí! Thank you.
Venku! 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 Ona mi
Thank you.
Ještě...